Tak co pak to Spojené státy a Česká republika zase provádějí? Nová smlouva s USA přehledně. O základnu ani jaderné zbraně nejde. Dámy a pánové, přesně tak. Máme tady smlouvu, obranou smlouvu se Spojenými státy a já bych o ní chtěl mluvit. Ale ještě předtím, než o ní budu mluvit, tak bych rád skritizoval článek, ze kterého jsem citoval titulek. A nasadil si svoji kolaborantskou čepičku, abyste věděli, na které straně ve skutečnosti stojím a že se mi nedá věřit. Jsem zaprodanec, americký kolaborant a rozhodně byste neměli poslouchat moje slova. Teď ale. Nová smlouva z USA přehledně o základnu ani jaderné zbraně nejde. Tento článek, dámy a pánové, mi nepřipadá ani jako článek. Tohle to je článek jako z rudýho práva, kdybyste rudý právo tiskli v Americe. Prostě a jednoduše... Argumentačně velmi slabý, informačně velmi slabý a cítil jsem se opravdu, že autor je extrémně zaujatý vůči odporcům této dohody. Myslím si, že je daleko lepší zdroj čerpání informací je ministerstvo obrany, armáda České republiky, která právě hovoří taktéž o výhodách, nevýhodách a o tom, co vlastně znamená a přináší tenhle ten Defense Comparative Agreement. A my to nemusíme číst, nebo vy to nemusíte číst, protože já jsem to pro vás nastudoval a díky tomu, díky tomu se vlastně dneska dozvíte, co ta dohoda ve skutečnosti znamená. Ze začátku, proč o tom vlastně chci mluvit? Proč je to téma, o kterém je hodno mluvit? Ono to vlastně není ani tak téma, o kterém je hodno mluvit, protože ta smlouva a to téma samo o sobě je úplně ohovně. Ono není nějak zajímavý. Zajímavým ho udělala až SPD a dezinformační scéna, která z něho udělala rok 1968 a z České republiky dělá americký protektorát já bych rád tady promluvil o tom, co ta dohoda ve skutečnosti obsahuje, co ve skutečnosti znamená, co ve skutečnosti přináší, dál vám nějaký argumenty, proč to není jako rok 1968 a zároveň proč se Česká republika nestane protektorátem. No, začal bych tím, že protektorát není jenom o tom, že jste chránění nějakou větší velmocí, tím, že vlastně jste chránění a zdáte se nějaké své suverenity a ta velmoc za vás rozhoduje. V tu chvíli se stáváte protektorátem. Proto byly Čechy a Morava protektorátem na Německu, proto byl Egypt protektorátem na Velké Británii. Teď ale k tomu, teď ale k tomu o čem ta smlouva vlastně je a co vlastně upravuje, co vlastně znamená. Jak to bude se suverenitou České republiky? Protože přece jenom tahle smlouva by měla navázat větší a provázanější vztahy s armádou Spojených států. A mnoho lidí má nějaké obavy, že by suverenita České republiky mohla být ohrožena. A já vám předem říkám, že pokud nevěříte demokracii v České republice, pokud nevěříte momentální vládě, pokud nevěříte momentálnímu senátu a prezidentovi, tak vám nemám moc co nabídnout. Protože ten největší argument toho, že Česká republika nepřijde o svoji suverenitu je prakticky v tom, že vy musíte věřit, že vláda, která vám momentálně vládne, tak má zájem o svoji vlastní vládnoucí suverenitu a má zájem o jakousi suverenitu České republiky. Pokud nevěříte, že vláda České republiky má zájem o svoji vlastní moc, o to, aby nestratila svoji vlastní moc a a o tom, že má zájem, aby Česká republika, kterou vede, měla suverenitu, tak tady vlastně není argument, který bych vám mohl předložit, abyste, abyste pochopili, že o ztrátu suverenity nejde. Protože jakékoliv akce, které na našem území bude nadále provádět americká armáda společně s českou armádou, budou muset být i nadále schváleny parlamentem České republiky a z toho důvodu se nejedná o ztrátu suverenity České republiky. Ale opakuji, pokud nevěříte lidem, jako je Jana Černochová, nebo Petr Fiala, nebo celkově všichni, co jsou v poslenské sněmovně a hlasovali pro, proto, aby tato smlouva vůbec vznikla, tak samozřejmě nebudete věřit ani tomu, že ke ztrátě suverenity nemůže dojít, protože, jak říkám, tato suverenita je zaručována tím, že o účasti nebo neúčasti amerických vojáků na území České republiky v čemkoliv rozhoduje právě onen parlament, kterému ale vy nejspíše nevěříte. A můj největší argument toho, proč. Pravděpodobně by parlament a vláda České republiky nepodepsali něco, co sníží suverenitu, je v tom, že ve chvíli, kdy podepíšete něco, co sníží vaši suverenitu, tak jakožto vláda podepíšete něco, co sníží vaši vlastní moc a váš vlastní vliv na dění zemi. Nejsem si úplně jistý, jestli by vláda České republiky chtěla snižovat svůj vlastní vliv na dění v zemi, kterou vede. Jo? To asi každý zhodnotí sám, ale já si osobně nemyslím, že by vláda Petra Fialy chtěla snižovat svůj vlastní vliv. Vidíme to v parlamentu dnes a děně, že využívají svoji parlamentní většinu, aby prosazovali svoje vlastní názory, svoje vlastní pohledy na svět. Jsou velmi dezohle, bezohlední, jsou velmi brutální vůči opozici a nevidím tady jediný důvod, proč by tato brutální a bezohledná nekomunikativní vláda snižovala Svoji vlastní, svoji vlastní, suverenitu a svoji vlastní moc nad Českou republikou, proč by ji předávala do rukou Američanům, když jsou tak strašně zarputilí a odolní v tom, vlastně aspoň se oni dělit o tu moc s dalšími Čechy, dalšími poslanci. Takže oni nechcou předat tu vládu nebo dělit se o vládu s Čechy a jsou brutální vůči opozici a jsou bezohlední vůči opozici, ale Chtěli by se o tu vládu dělit s Američany? To mi opravdu moc nevychází, a upřímně, tohle je pro mě asi ten nejsilnější argument, proč samozřejmě česká vláda chce mít co největší suverenitu, protože to znamená, že má co největší moc. Teď je otázka, jestli zde budou rozmíštění američtí vojáci, jestli zde bude základna trvalá a tak podobně. No. Co se týká základny a amerických vojáků, tak jak ministerstvo obrany, tak vláda, tak armáda, všichni říkají, že tady žádná základna nebude. Můžete jim věřit, nemusíte jim věřit. Co se týká ovšem základen, amerických základen, tak není moc důvod, proč by měla být americká základna v České republice, protože velmi blízko je americká základna v Německu. A tedy v Bavorsku, a pak máte ještě Ramstein. Kromě toho, tuhletu dohodu má uzavřenou třeba i Slovensko, nebo Maďarsko, nebo Polsko, nebo doslova každá země v NATO. A žádná z těchto východních zemí, zemí NATO, nemá na svém území americkou základnu. Polsko dokonce dlouhodobě usiluje o to, aby tam ta základna byla. Poláci doslova chtějí tu základnu, oni ji žádají, a američané tu základnu nechtějí založit. Takže to vypadá, že Američané ve skutečnosti nechtějí mít základny ve východní Evropě, nebo spíše nechtějí mít minimálně základny v Polsku. A upřímně si nemyslím, že by Američané založili základnu v České republice, když ji Česká republika nebude chtít, zatímco nezaloží základnu v Polsku, když Polsko tu základnu vyloženě chce. A navíc, když američané mají základnu kousek od České republiky v Německu. Ono provozování základny stojí strašný prachy a nedává smysl mít dvě základny takhle blízko u sebe. Takže ne, američtí vojáci tady nebudou mít svoji vlastní základnu, budou akorát, pokud dojde k nějakému společnému cvičení nebo pokud sem přijedou kvůli něčemu, tak budou využívat Objekty armády České republiky. A to znamená, že ztratí Česká armáda samozřejmě vliv nad těmi objekty, že jo? No, tak též ne. Je to jako kdybyste řekli, že člověk, který pronajme někomu byt, tak ztratí vliv nad tím bytem, že ztratí kontrolu nad tím bytem. Ne. My, řekněme, pronajmeme americké armádě prostory armády České republiky na dočasnou dobu a oni je budou využívat bude to díky tomuto paktu daleko jednodušší, daleko úředně průchodnější, nebude tam tolik byrokratických překážek a pak zase půjdou do prdele. A jak říkám, česká armáda nestratí kontrolu nad objekty, které bude americká armáda využívat nad základnami, nad kasárnami a nad letišti a tak podobně, ale budou je využívat společně, budou se o ně dělit. Případně Američané dost možná do nich budou investovat, protože jim budou připadat úplně šity. Jo? Protože Česká armáda je pocit financovaná a stejně tak ty objekty. Takže z tohohle ohledu já říkám ještě jednou opakuji: ne, Američané tady nebudou vlastnit vojenské objekty, budou je využívat společně s českou armádou, tak jak je to upraveno přímo v té smlouvě, jak uvádí ministerstvo obrany. A jak říkám, armáda České republiky bude mít stále rozhodující slovo v těchto objektech a na těchto. Na tomto území a celkově Američané nepřijdou, pokud se parlament nevyjádří, že můžou přijít. To je taky důležitý říct. Teďka je otázka, a může se na to ptát hodně lidí, a já jsem se na to ptal taky, proč nestačí smlouva s NATO. My máme samozřejmě s Američany na to smlouvu a tak dále. A kromě toho, teďka přijde tahle další DCA smlouva, která upravuje další věci. Ona ta smlouva o obraně v rámci NATO samozřejmě upravuje některé věci, ale je velmi obecná. DCA mezi Českou republikou a Spojenými státy je daleko podrobnější a upravuje i věci, které smlouva s NATO neupravuje, jako například trestní zodpovědnost vojáků a tak podobně. To je další věc. Vojáci americké armády budou normálně trestně stíhatelní, pokud provedou na území České republiky v době svého, svého angažma nějaký zločin, pokud provedou nějaký průser. Normálně budou trestáni, nebude to něco jako v Iráku nebo něco jako v Afghánistánu, že by, že by je trest minul nebo něco takového. Ne, u nás budou normálně na úrovni českého vojáka a budou podle této smlouvy podléhat normálně zákonům, tak jako čeští vojáci. Co se týká té základny, tak o tom už jsem mluvil, to je totální hloupost a společně s tím je důležité říct, že tady jaderný zbraně nebudou. Protože abyste tady mohli mít jaderný zbraně, tak byste nejspíš musel mít svoji vlastní základnu. A jak říkám, základnu stavět nebudou, to je k smíchu, to je hloupost. No a jaderné zbraně? Jaderné zbraně nemůžete svěřit východním zemím, protože východní země mají, řekněme, jadernou výjimku. Takže takhle bych to asi řekl. A teď je otázka, proč to teda vlastně děláme? Proč to vlastně děláme? Vlastně, po tom, co, jsme, co jsem vám tady řekl, tak to vypadá, že jsme podepsali s Američany dohodu, která říká, že proč pro Američany bude jednodušší přijít do České republiky a dělat tady něco s českými vojákama na českých základnách a ve skutečnosti je to akorát pro ně, ne? No tak. Je důležité říct, že to, že bude obraná smlouva mezi Spojenými státy a Amerikou, mimochodem nikterak nezavazuje, nikterak nezavazuje české vojáky jít bránit Ameriku, nebo něco takového, jo? kdyby Amerika někoho napadla. To ne, to, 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 to není o tom, to není o tom. Uh, Tahle obraná smlouva je spíše zjednodušení. Zjednodušení a zpřístupnění spolupráce obou našich zemí na vojenské úrovni. Tahle smlouva pravděpodobně uh, zrychlí a zjednoduší například nějaké nákupy vojenské techniky, nebo společná cvičení, nebo munici, nebo přesně definuje pozici amerických zbrojních dodavatelů na trhu v České republice. Je to věc, která je výhodná pro obě strany. Česká republika získá americké, řekněme, americkou ochranu, americkou záštitu, americké zkušenosti a jednodušší přístup k americkým zdrojům. A Spojené státy získají jednodušší přístup do výhodné pozice, která by mohla být třeba blíže k Rusku nebo něco takového. Prostě rozšíří svůj vliv ve východní Evropě. Z tohoto pohledu je to výhodné pro Američany i pro nás. Pro nás je to výhodné materiálně a zkušenostmi. Pro Američany je to výhodné šířením vlivu. Takže to z toho máme my. To z toho mají američané a opravdu nemusíte se bát, že by Česká republika nebo Česká armáda ztratila svůj vliv nebo ztratila svoji suverenitu. Protože o tomto opravdu není a vláda České republiky, tak jak je nastavená nyní, opravdu není vládou, která by se zbavovala svojí vlastní moci a vlastní suverenity. Je vládou chamtivou a vládou brutální vůči komukoliv, kdo by jim tu moc chtěl brát. Takže to jde opravdu výrazně proti sobě. Teď bych možná ještě rád promluvil o rozdílu mezi tím, co se děje teď, co je to za smlouvu a rokem 1968, protože to je další přirovnání, které někteří naši poslanci a někteří naši dezinformátoři rádi používají. Co se týká roku 1968, za to bych brutálně chtěl skritizovat tento článek. Tak špatnou argumentaci jsem v životě neviděl. Doslova tento článek říká, že to není jako rok 1968, protože v roce 1968 se stalo něco úplně jiného. A je to úplně směšné. Prostě jednoduše vynadá lidem, kteří říkají, že to je jako rok 1968, a nepoužije prakticky žádný pořádný argument. Jo, použije akorát argument tou demokracii a tím, že to je vlastně e, zvládní, zvládní iniciativy a že se s touhletou smlouvou e, lidé můžou seznámit a že oni vědí. Jasně, to je hezký, ale tímhle způsobem nemůžete prostě s lidmi, kteří nevěří vládě komunikovat. Takže. Proč tahle ta smlouva není jako rok 1968? No, za předpokladu, že nevěříte naší vládě, že by, se, že by nebyla ochotná se zbavit suverenity, tak je možné, že to někomu tak může připadat. Ovšem, je tady několik zásadních argumentů. Za prvé, na rozdíl od roku 1968, Česká republika nebyla jakýmkoliv způsobem tlačena do toho, aby tuhle smlouvu podepsala. Naopak Česká republika si tuhle tu smlouvu vyžádala. Kromě toho, tahle smlouva je podepisována a byla iniciována ruskou invazí na Ukrajinu. Není to nic o tom, že by v České republice měl vládnout Tomiu Okamura a mělo by tady dojít k nějakému proruskému zvratu. Stejně tak, kdyby tady došlo k nějakému proruskému zvratu, tak americká armáda nepřijde a nebude nás tady bombardovat, protože, jak říkám, to, že by měla americká armáda přijít na naše území, musí odhlasovat parlament. Musí odhlasovat parlament. A pokud dojde v Českém parlamentu k nějakému proruskému zvratu, například na úrovni Maďarska, které mimochodem tu samou smlouvu má taky, tak samozřejmě parlament neodhlasuje přítomnost amerických vojáků na území České republiky, protože bude proruštější, protože bude protiamerický, takže to neodhlasují, logicky. Teď si můžete říkat: No, ale co, jako američanům ta ne, nemusí záležet na tom, co řekne nějaký parlament? Dobře, zajímavý argument, ale jak říkám, Maďarsko je také proruské, tak též dělá problémy pro NATO a Evropskou unii, a američané nezaútočili a nepřišli Maďarsko okupovat. Jasně, vy můžete říkat, že Česká republika by byl jiný případ, protože tady je to jinak a tak dále, ale to už je takové, řekněme, vymýšlení různých argumentů, proč je to vůbec špatně a tahání spaty věcí, které nejsou moc podloženy nějakou realitou a nějakými argumenty, je to pocitový a nemá to Žádnou argumentační hodnotu. Takže v tomhle ohledu já s vámi to, tuhle debatu vést nebudu, protože je to stejné, jako kdybyste říkali, zákony neplatí, protože jsme se rozhodli, že neplatí. Jo? To je takový, že ve chvíli, kdy se rozhodnete, že zákony na vás neplatí, protože je nerespektujete, tak jste legitimní věřitel České republiky. Promiňte, <laughs> ale tuhle tu diskusi vést nebudeme. Jo? <laughs> Takže tak. No a. Kdo je nejvíc samozřejmě proti? Tak to je SPD. Jo? Samozřejmě nejvíce proti je SPD. SPD vyvolává všechny tyhle ty konspirační otázky. Jsou to oni, jsou to oni a nikdo jiný. Proč jsou to oni? Hele, je to úplně jednoduchý. Ne, nehledejte zatím žádnou kolaboraci s Ruskem. Ne, Tomio Okamura nebere ruble. Ne, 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 ne. Tomi Okamura prostě vycítil možnost, jak si kopnout do vlády Petra Fialy. Vycítil možnost populismu, vycítil možnost vystrašit lidi. Tak to udělal. Lidi se vystrašili, posrali se. Že Zžas že bude rok 68. Místo toho, aby se trochu zamysleli, tak se posrali. Klasika, jo. <laughs> Okamurovi voliči vždycky se poserou, když jim Okamura řekne, že jim něco hrozí. Nepřemýšlej, nehledaj si věci. A já doufám, že někteří z vás jste se neurazili tím, že jsem popsal tak, jak funguje okamurová voličská základna, protože takhle to je vždycky. A podívejte se, ohledněte se. Okamura vždycky něco řekne, lidi, co ho volí a poslouchají se, poserou, pak se ukáže, že nemá pravdu, tak držej hubu a pak se zase poserou. Moc dobře víte, že to tak je. Je to tak. Je to tak. Neříkejte mi, že není. Přestaňte psát, že to tak není. Vy moc dobře víte, že to tak je. Víte to moc dobře. No, takže pan Okamura samozřejmě vycítil možnost zvýšit si voličské preference tím, že někoho vyděsí. Takže závěr. Ne, americká základna tady nebude, nedává to smysl. Ne, Česká republika nepřijde už se o suverenitu, protože Česká vláda nebdá suverenitu, kterou se snaží držet zuby nechty oproti opozici ne, atomovky tady nebudou, protože východní státy mají atomovou výjimku a protože atomovky jsou příliš hodnotné na to, aby se je dali do České republiky a protože atomovky jsou v Německu konec konců a v Turecku. Co dál? Ne, američtí vojáci si tady nebudou moci co dělat, co chtějí, budou podléhat stejným zákonům jako čeští vojáci. Prostě ty konspirační teorie jsou liché, jsou vadné, jsou populistické a jsou hloupé, neměli byste je poslouchat, měli byste poslouchat mě, protože já vycházím ze zdrojů, které jsou. Ta smlouva! Takže tak, mějte se hezky, dejte mi like na Instagram, dejte like na tohle video, mrkněte si na všechny odkazy v popisku a v banneru, zanechte tady nějaký prachy, potřebuji peníze, protože americká ambasáda neplatí, takže budu moc rád za nějaký ty dono, jo, rozumíte? A uvidíme se zase někdy příště. Ciao.